Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 2017 ze směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru do Bříž, přijede k druhému nástupišti kolej druhá. Pravidelný odjezd v 15 hodin 37 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 9014 ze směru Čerčany, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, přijede k druhému nástupišti kolej druhá. Pravidelný odjezd v 15 hodin 52 minuty.